Takže nazda lidi, já vás to vítám u našeho denního gameplaye. Jsem tu opět v Minecraftu, tady s Libasem. Čus. A v minulém díle jsme postavili celkem dost věcí. Libas tady opravil schody, takže už jsou konečně příjemně schůdné. Já jsem natěžil nějaké dřevo a pomocí skla jsme tady vytvořili takovou to příjemnou vyhlídku. Libas v offscreenu dodělal trošku tady výtah, zatím ještě není úplně hotový. Libas na něm průběžně pracuje a dole máme naplánováno, že tam doděláme vodu, abychom nemuseli lézt celou tuto trasu po tom žebříku, když jdeme dolů, abychom mohli tak elegantně skočit dolů a uklidnit se. Každopádně, Libasu, já bych tady někde položil postele, abychom když tak měli spawn. Já jenom doplním, mně se vlastně povedlo udělat to, že jsem tu šachtu výtahovou tady bohužel trošku zaměřil na schody, nebo prostě jsem se dostal tady ke schodům až nahoru, ale už to mám vlastně opravený, takže může se klidně na to kouknout a podívat se, je to hnedka tady, když půjdeš do... OK, jdeme na to. Tak tady jsem to zazdil, jo, a tady to uděláme takhle, tady to vlastně obejdeme tu šachtu, tady když se pak podíváš, tak tady už je ta šachta. Dobrá šachta. Že tady se to bude muset trošičku obejít, ale... A celou tu šachtu tak zazdíme, ne? Bude to takovej... Nebo uděláme jo, to ze no. železných mříží, aby to bylo fakt jak v paneláku? Jo, to bychom klidně ale mohli. Ale já bych to třeba tady jako v určité části, tak bych to jenom tak lehce vyzdil a třeba trošku prosklil. Víš, jo, jenom jako... Jo, tady takhle ten předek bych prosklil, no. Ty máš ty tenký skla, ne? Ty jsi je dělal. Já nedělal, ale teď jdu udělat. OK. A já jsem přišel tady s dalším nápadem, protože samozřejmě to, co máme, je nám málo. Tak jdeme vytvořit tady most na tu druhou horu. Bude dřevěný prozatím. Bude... Už dělat teďka? Už ho dělám. No výborně. Výborně. My jsme ještě ani jednou nebyli pořádně těžit. A už děláme takovýhle volé projekty. Myslím, že já si osobně myslím, že ta těžba vůbec není jako potřeba. Jo, ale nám dojde železo na krumpáče, lopaty a tak? Nedojde. Budeš brečet. Já si myslím, že to dopadne dobře. Tak. Tak, už jsem se tady prokopal, jsem na místě, uděláme tady ještě jeden blok, ať to je dvoublokový ten most. No já to tady tak nějak jako dodělám a pak za tebou přijdu. Není problém, tak já přijdu. Jakože kurvo, co je? Vymýšlím ještě, že tady jak vlastně jsem udělal tu chodbu, nebo tu chodbu, jakoby ten oblouk navíc kvůli tomu výtahu, takže bychom to tady zase obložili trošku tím dřevem, protože tady máme ještě udělaný ten vstup na tu podterasu, které bych se asi taky věnoval trošku, protože taky není úplně k zahození. Já si myslím, že my stavíme tak neuvěřitelně epické stavby, že si toho dřív nebo později budou muset všichni lidé na YouTube všimnout a že z nás budou velké Minecraftové hvězdy. Pokud si to myslíte, dejte like na toto video a napište to do komentáře. Nebo nás osloví nějaký developer a bude chtít, aby jsme pracovali na jeho projektu. Protože my jsme jako skvělí architektové, architekti. Já jsem byl vždycky skvělý, co se týče staveb v Minecraftu. Nikdy jsem neměl konkurenci, všechno bylo strašně pěkný, co jsem postavil. To je velká pravda. Nevím, ale jo. No já jsem vždycky stavil všechno z cobblestone. Jo, tady už vidím ten most a kolem toho sklonu, tak to je výborný. To mám radost, Míšo. Dobré, ne? To je dobrý. Máš ještě někde tu břízu? Dával jsi tady do toho? No, mám 24 u sebe. Už bych tady rovnou... Okej, okay. Tady takhle?
tady, že bych udělal další ten, no, tak. A tady já bych si vzal tady to světlý dřevo, jestli to ještě někde zůstalo, trošku jo. A že bych to tady tak jako vyplnil, víš? Takhle bych udělal. Jo. A z druhé strany tam normálně nechat tu hlínu asi. No já bych tam dal asi... Nebo ne, tady bych dal dřevo, protože ona mě jde o to, aby to vypadalo dobře zvenku, víš? Tak počkej, ještě počkej, takhle. Kurva. Tak, jo, takhle, to. Rozumím. Konečně využijeme to sklo, to obrovské množství písku, co jsme natěžili a vypálili za pomocí obrovského množství uhlí. Uhla. Nějaký uhlí to při stavbě toho výtahu našel, takže ještě když tak nějaký uhlí klidně mám. Já taky jsem našel nějaký uhlí během těžby dřeva. A co ještě se té hlíny týče, tak já to tady zase o jeden blok rozšířím. A jakoby zazdím to hlínou tady, ale zároveň to obložím dřevem, aby to vlastně jako zvenku vůbec nebylo vidět. Mm-hmm. Takhle si to nějak asi představuješ, ne? Trošku. Přesně tak. Potom bych tam udělal vevnitř nějaký koberec nebo nějakou parketovou podlahu. Bohužel linoleum v Minecraftu není. Ale mohli bychom si tam pak v nějakém patře udělat i umakartové jádro. Jo. Nebo vlastně to teďka vytváříš. Umakartové jádro. Dá se říct, že jo. Dáš tam den, prosím. Mhm. Omluvte prosím přátelé, že používáme tyto příkazy, ale abychom chodili spát, to by trvalo potom příliš dlouho. Já si myslím, že je to efektivní právě, že to vůbec nikoho nemůže urážet. To je velká pravda. Musíme vymyslet pomalu, co bychom udělali v té druhé hoře. Já bych se, Míšo, asi první soustředil na tu první, vidíš. Jo, ale co bys tam tak jako... Bych ji vykutal samozřejmě. A udělal bych tam nějaký přátelský pánský klub. Jo. Taky bych to tak viděl. Dobře tedy. Tak já to tady ještě... Přemýšlím, jak to tady ještě pojmout z vrchu. Nad tím mostem musíme udělat střížku. A přemýšlím, jestli takhle, asi ne. Asi to udělám z cobblestoneu, ten jo, můžek. Jo, z cobblestoneu. Nebo ne, mám lepší. Jak funguje glowstone vůbec, takovej ten blok svítící? To musíme jít do nedru. Do svého? Do nedru. Mhm. To nic. Ne, tak za nějakou dobu, myslím, by se nám to mohlo splnit. Tak si pak zapnem kreativ na chvíli. Ještě mě napadlo. A zruším tady vlastně ten žebřík, co máme na tu terasu. A rozšířím výtah. Mm-hmm. Ať to teda máme jakoby... Jo, ať je to jednolitý a můžeme pak nějak přesně tady tak navrhnout líp ten interiér, přesně tak. Volní místo. Tak, hraje mi tady budovatelská hudba. Já jsem strašně spokojený. Já jsem taky nadšenej úplně, mám úplně hype. Jak by řekl Stanislav Lukeš. Teď jsem to chtěl říct. Mně se líbilo, jak měl v té Praze furt to stejný tričko. To mně přišlo jako dost dobrý. Jestli znáte Standu Lukeše, tak dejte like na tohle video.
pro něj, prostě. Nám co právě teď pijete, nebo jíte, nebo konzumujete. Kolik jste nejvíc snědli párků v rohlíku na posezení? Jakou máte rádi pizzu? Já mám třeba takový jako zvláštní problém se surovinama. Ty ho znáš moc dobře, ten problém. Že příliš mnoho surovin znamená příliš mnoho problémů. To je velká pravda. Mám radši, když je pizza jednoduchá, takže nedávno jsem ochutnával, já jsem strašně dlouho neměl klasickou margaritu. Moje máma ji úplně miluje. A já jsem ji nedávno od ní ochutnal a to díky tomu, že tam je těch surovin tak málo, tak to chutná úplně neuvěřitelně dobře. Já ta pizza, co jsem dělal, já ta ti chutnala. Jo, ta byla dobrá. Ale tam bylo dost surovin. Ale jako takových jako přijatelných, nebyl tam třeba, nebyla tam cibula, nebylo tam maso. Já úplně nejsem takovej ten démon, co by si tam dával všechno. Proč ten pes furt štěká? No, tak co? A nechceš ty skla tady dát jako tři? Na sebe? Jakože v tom průchodu, víš? Já bych třeba... Jo, dobře, tak já tam dám ještě jednu vrstvu skla. Já půjdu z jedné strany a ty půjdu z druhé. OK. Tak. Pak to hezky bude navazovat na ten strop. Je. Zničil jsi. Rozbil jsi. Došlo. Já mám hodně u sebe. Jo? Tak to dodělej. Jo, tak dobře, já to dodělám. Ty se pak pověnuješ tomu stropu, ne? Já už tady mám na to materiál. Ježiš, no to je výborný. Hlínu, jo? Jo. To je dobrý materiál. Ale ještě ho mám málo, do prdele. Co myslíš takhle? Jo, výborný. Výborný. No, už mě to došlo, tyjo. Ale ještě, aby to vypadalo dobře, tak já budu muset do psích pochev. To mě nedošlo vůbec. Budu muset to ještě vyskládat ze spodu o jeden blok. Ale to bude jednoduše snad. Já se tady trošku snažím nějak i zvelebit ten prostor, kde vlastně bydlíme. Ať je to trošku sympatičtější. Víš, co bude nejtěžší? Nazvat ty videa nějak. Tohle se budeme dát most. No a to předchozí bych napsal jako developerská společnost Desmond LP Libas 777. Sme. Za mě je to jasný. Nebo co myslíš? Společnost, no. Nebo zkus se zeptat toho člověka, co ti psal, jak ti radil právě ten clickbait. Jo, že by mi rovnou udělal i tu miniaturu. Název, že... Já si myslím, že ta miniatura, kterou používám na tady tuhle série, je dost dobrá. Jo? Já tam vždycky, je úplně stejná a je tam jenom tam pásnu nějaký screenshot. To je v pohodě. Hlavně tam jsi všude ty. A ty taky. Tvoje hlava a moje v šoku hlava.
Doufám, ježíš, že jsem si vykraftil i tlačítko, vole. Tlačítko. Já jsem nám tady udělal i takovej spací koutek. Aby to bylo oddělený. Abychom nebyli jak... Je, prší. Prší nám do domu. Hmm? Kudy? Tady. Jo, vytahem. Musíš to zadělat nahoře. Tady budou dveře od toho výtahu. Já tam udělám nějaký přístřešek. Já vždycky zapomenu, jak se ty padací dveře dělají. Jo, udělej tam to strojovnu. No, to je vlastně potřeba. Dva dospělí chlapi hrajou Minecraft, to je ty vole. A co, to je jako pánská hra, jako dobrá. Strategická. Kdybychom aspoň hráli tanky. Tak tanky to už je jiný kalibr, to už je fakt jako pro chlapy. No, už sem neprší, už je tady dobře. Výborně. Hm? Tak se vyspíme. Mhm. Dobrý, ne? Výklenek na postel. Jo, výborný. Volnej, no. Ještě s ním tady chlebík. Já se potřebuji zbavit toho tlačítka, co jsem omylem vykraftil, tak já ho dám tady k výtahu. Mhm. Kde je? Jo, to je kamenný, aha. No a tady místo té trávy dáme co? No. Dřevo, ne? No, na tu boční vrstvu bych dal dřevo, klasický. Mhm. A dovnitř bych dal možná ten koberec, co uděláme. Já bych tam dal dřevo a koberec dal až tady někde doprostřed teda. Tak jo, tak udělej to podle sebe teďka ti dám. Já nemám dřevo a těžit určitě nepůjdu. Jo, tak tady ho vyhazuju ze sebe. Jo, už jdu. Kde? Na mostě, v půlce. Jo. A možná nějaký dřevo najdeš i v tom. Já vím, že není. Není? Tak to je v piči. Zase jsme všechno vypotřebovali. Víš, co já udělám? Já zasadím na té protější hoře strom normálně. Jo. A možná i na té naší. Jo, klidně. Já nemám žádnou sazenici normálního stromu, tak tam zasadím smrk. No, já u sebe taky bohužel nic nemám. A já mám ty normální stromy strašně rád. Ten klasický. No, ten starý dobrý, no. Tak bohužel budou čtyři smrky. Tak. Ježiš, to je výborný. Ježiš, to je úžasný. Ta strojovna, tam pak dám dveře, co máme v tom. Jo. Ta strojovna, to je provizorní, to není žádná strojovna. Můžeš tam pak udělat i ten stroj přímo. Klidně. Já moc stejně nechápu, že to ty lidi sledují. Mě to jako baví, ale... Hej, mě to hodně baví, já se na to občas dívám ve v práci. Mhm. A... V práci. No, já pracuju a dívám se na videa. Mm-hmm. A prohlížím si obrázky a tak. To je v pořádku. Tak, už mám tuhletu. Ty jsi tady udělal gauč. Proč ho udělal obráceně? Měl by být tak, aby jsme se dívali ven. A já jsem myslel, že se budeme spíš koukat do místnosti. Můžeš udělat oboustranej, o jeden blok dál. Ono přes ty luxfery nejde stejně nic vidět. No jo, ty vlastně nemáš? Ne, nemáš, myslím, ten Optifine.
Mám, ale Máš? nemám tam jako zaplý Better Glass, nebo jak se to No, já jmenuje. si to budu muset teda zapnout, ať to mám To hezčí. vypadá mnohem hezčí, mnohem líp. Vypadá. A jak se to jmenuje česky? Řeknu ti Já to nastavení. najdu. Nastavení grafiky. Detaily. Ne. Možná ostatní. Tam to bude, myslím, no. Ne. Možnosti. Animace ne, stíny. Kvalita, tam to bude. Tady je lepší trávník a mělo by tam být někde i Lepší sklo. trávník mám pěkná. Spojené textury, to by mělo být ono. Tam mám Jo, pěkná. spojené textury pěkná. Teď jsem na to klikl a mě to znovu načítá. Tak uvidíme. No a teď přemýšlím, jak vyřešit tady ten můj problém. Si budu muset postavit pomocnou konstrukci asi. Za prvé, potřebuju hodně dřeva. Nebo co myslíš, že bych měl použít jako další materiál na ten most? Protože mám tady sklo, jednoduchý dřevo a ty kameny nahoře. A potřebuju Jaký materiál? ještě tady pod to sklo, nebo mám to nechat takhle, jak to je? Abych to nechal takhle klidně. Protože přemýšlím, že místo těch dvou, že tady dám ještě na každou stranu jednu vrstvu. A na jednu stranu to by pak nešlo tak krásně vidět dolů. Myslím, že to je architektonicky jako zajímavý takhle. No, dobře, dobře. Já si myslím, že s tím si třeba pak můžeme hrát zase jako jindy. Dobře, dobře, na tuhle chvíli bych to nechal takhle. A mně je to hezký. Že to tak jako vystupuje, víš, že to jako vypadá dobře. A už vím, co mě napadlo, že udělám. Stejně to sklo mám škaredý. A nevím proč. Trávu mám hezkou. Tak schválně. No nemám to tam, i když mě to ukazuje, že mám tu pěknou a mělo mi to být spojený textury skla, tak to nemám. No to nevadí. To nic. Něco vymyslíme. Já si myslím, že tam něco nemáš nastavený. Jo. Hej, nám došel cobblestone. No, já mám 4, no. Ale já mám pocit, že tady ještě někde byl. A Je hodně. už není, už. Aha, fakt není. No, tak budeme muset to nakopat. Co si myslíš o tom, že dám ještě takhle schůdky nahoru? Kde? Tady. Kde jsou schůdky? Tady na ten most. Že bych dal Jo, ještě tak, ale jo, jo. nevím v jakém úhlu. Jako takový ochoz, no No, tak to je nebo dobrý. takhle. Spíš tak, jako původně, jak to bylo. Nebo ne, i když tady takovou židlu, když uděláš, tak to bude dobrý. A tady budeme mít jenom takový jako malý průchod, když tak ještě nahoře. Okej. Musíme No a dávat já pozor, aby jsme si. neumřeli, protože tady tahle ta práce ve vysokých prostě vole výškách je hrozně nebezpečná. Souhlasím.
řeknu ti to takhle. Tady ještě... No, Já už řekni to nemám tak, no, co potřebuji. materiál, já jdu kopat mezi patro. Jsem se teďka jako tak okay. rozhodl. Aspoň bude nějaký ten kobl, no. Tady mám poslední stack. Protože my fakt jako nemáme, no. Mezi patro bych udělal... No ta hora není zas tak tlustá, jako není, takhle. Není, není, není. Je jako tak spíš jako, jako akorát na to, aby jsme tady něco měli. Protože v Minecraftu většinou jako je moc prostoru a málo věcí, co tam můžeš udělat. Tak to se mi na tom právě líbí, že tady není to zas tak přehnaný. Ale vzpomínám si, že v té poslední naší sérii, že jsme to měli fakt jako pěkný tam v té hoře. No tam vůbec dělali, já už si to ty ani tam, tam byl, tam byl, byla vysoká pec a obývák tam byl v tom, v té hoře a měli jsme stromový dům a byly tam květináče, kytičky. Jo, jo, jo. Už vím, si vzpomínám. No to bylo super. Tak. Pokud máš už nějaký kobl, tak ho prosím tě přines, potřeboval bych ho vypálit. Nemám vůbec nic zatím a snažím jako tady nějak budovat. Tady bych možná zkusil udělat to mezi patra. Tak pozvedněte krumpáče, ranatý bloky jsou prostě nej, víš? Nejlepší kámoš mi před rokem ukázal jednu super hru. Byl to obří svět z kostiček. Je to dobrá písnička. Je to hodně dobrá písnička. Chtěl bych podotknout, že všechno tohle slyší Libasova přítelkyně, která je nedaleko něj. Která je přímo vedle mě. Jí to asi nevadí. Ne, ona je na něj hrdá, protože točí s nejlepším minecraftovým youtuberem na české scéně. To je velká pravda. Místo koblu těžím uhlí. Jsem tady nevadí, ty tak holíš každý vous. Ježíš, to je nádherný tady v tom ochozu nahoře. Ten výhled na ten západ slunce, to je prostě dost jsme dobří. Pornografický to je fakt. Jako... Jsme hodně dobří. Já mám jsem si tady vyhodil krumpáč. Při kopání. A uhlí taky potřebujeme, to je ano, zase dobře. Ano. Já už mám třeba level 15 normálně z toho všeho kraftění, teda vypalování a... Já mám level 5 teda. Protože ty jsi si umřel, že? To je velká pravda. Ačkej, kolik to má bloků? Kolik je mezi tím bloků? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kolik jsi představoval toho koblu? Kolik tak potřebuješ? Tak. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 5, 6, 7, 8, 9, 4, 4, 41. OK, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, OK. OK. Já tady totiž dělám osvětlení toho našeho tunelu prozatím, most to tunelu. Já už mám dva staky koblu. Uh-huh. Kdybys potřeboval Jo. Je co ty, je, tam jsou příšery, nechceš zase zapnout den? Jo. Výborně. Je to krásný Minecraft. Chodí mi tady nějaké zprávy. Minecraftu? Ne, bohužel ne. Mobilu? Na mobilu, no.
Jo, už se mi tady vypálil nějaký cobblestone, já si myslím, že to bude v pohodě. Já už mám 300 cobblestone skoro. Na to mezi patro. Já jsem kokot. Jsem vykraftil kamenné schody. Jich mám strašně moc, kdybys potřeboval. Já jsem z toho zapomněl udělat ty cihly a pak se... Tak já je tady uklidím, možná je někdy využijeme. Jo. Třeba budeme to dělat... jako z vypáleného kamene právě, to je na tom to nejhorší. Jo, takhle. Ty jsou škaredy, ale no. Ale hodí se, jako když je chceš udělat takhle jako do skály a aby nikdo neviděl, víš? Jo. Dobře. Ježíš, krásně jsme to tady vybudovali, Liborku. Jo, počkej, až uvidíš tady. Tady to mezipatro, to bude dvoupatrový mezipatro. Takový jako ukrytý, kde bych dal klidně nějakou tu farmu. No, já už za tebou jdu, můžu se na to podívat a dáš mi ten... Dnes krumpáč, prosím. Jo, tak já ti dám svůj. Abych mohl pokračovat. A ty mi dej kobl, prosím tě. Jo, dívej, tak jeden... Druhý. Jo, ty mi to vracíš, děkuju. Jo, v pohodě. Je. Tak pojď tady dolů. Okej, naházej to pod sebe někam tady, no. Tady ti dám ještě schody. Jo. Ty já rád. No. Tak. A ještě bych to možná tady v této dílce ukončil, tento díl, a začal rovnou natáčet další. Jo. Tak jo, tak děkujeme za sledování. Mm-hmm. A mějte se hezky. Dejte like, koment a navštívte sociální sítě a jak by řekl TV na studio, milujte se a množte se. Ahoj. Prus.